Případně tu další profesi nechci říkat, potřebovali jsme odemknout zabouchlý Renault Megane. A do cihlou už se hlásí tady specialisti ze Škodovky. Takže ještě to vyhlásíme, teď se budeme věnovat semifinálové jízdě. Renault tady u staru Palm Beach. Semifinále B. Opět první dva budeme postupovat do finále A. Tak tohle je velmi, velmi vyrovnaný souboj, kde si docela dobře vede na dvojce tým Draků z Netěší a vyhrává toto semifinále. Je to jistota. Draci Netěš a za nima